hlavě to, že mi strašně rychle vyrostla, že to hrozně rychle letí ten život a že bych chtěla, aby si ho prožila. Co nejlíp to půjde. Kdo by to byl řekl, že to... Já. To je to, to je strašně pěkné. Miri, tak to asi si myslíme, že... To je krása. Strašně. Jsou lepší než ty předtím? Jo, jsou lepší než všechny. Takže já to mám vždycky, když je to doma. Fakt, jsou překrásné. Ty jsou úplně top tady, ty. Moc bych chtěla, byla šťastná, hlavně spokojená. Pardon. Fialová, prosím. Dobrý den. Mohla bych s tebou teď mluvit? Měla bys chvilečku čas? Ano, určitě. Za mnou tu kanceláře na Václavák. Já bych ti poslala SMS-ku adresu. Do kanceláře? Mám přijít za váma? Mám za ní dorazit do kanceláře na Václaváku.